Dobrý den, přátelé, podcast Keci a politika 184 je tady. E, vítám Petrose a Karolinu. Dobrý den, celý den. Ahoj. Jsem se probudil. Tak. E, Jsem byl ve stand-by modu. Co říkáš tomu terezianskému letu za, za, okny? Já doufám, že jen tak neskončí. Skončí před příští týden, říkali předpovědníci. Jo, no jo, přichází. Chodím e, na houby, suším houby, jím houby, pořád žiju. Jsem spokojený, já mám rád slunce. Já taky, já taky, ale přichází samozřejmě Halloween a dušičky a velký špatný, velký špatný. Čtyři měsíce tmy. <laughs> jo, jo. E, co Karolina, která prožila část života v Řecku? Uh, já s létem teď poškejte, No jasně, no ty, ty nedáváš pozor, Já jsem, si, já já to jsem t... T... zrovna, já jsem to... zrovna, jsem dneska dneska v české televizi, slyšela jsem, nevěř, jak se baví o tak jsem si říkala, já vlastně nesnáším, když se lidi baví o počasí, to tak debilní smotok, pardon. To Což je prostě debil. Ale bohu, to ovšem, ovšem tímhle říká něco o Britech Ano, o, o Angličanech a Britech obecně, kteří, u kterých je to úplně základní konverzační téma. Přejdeme z počasí na politiku. Možná. Tak jdeme možná. na to. Živý vystoupení, budu říkat jenom tam, kde jsou lístky. Příští úterý Uherské hradiště, potom příští čtvrtek Litomyšl. Pak 14. je Rock Café, Praha, 15. listopad, hluboká lístky, lze vyzvednout jenom osobně v restauraci Solidní šance, v hluboké, nebo na hluboké, jak se to říká? Na, hluboké. Na, na hluboké. Eh, 28. listopadu Hlučín, Červený kostel a pak 10. prosince Jamberg a 12. prosince Rock Café. Eh, Myslím, že v už po, po pracích a přijdou se na nás zase podívat. Já nevím, nevím, nevím. Vinaři z Uhersko-Hrajištské nás mají rádi, na rozdíl od vinařů z Ivančicka z, z, z a z téhleté oblasti z Hodonínska. Tak, a z Břeslavska. Bohumil Pečinka a Petros Smichopulos uvádí podcast Keci a politika. Podcast o politice a o všem, co vás kolem ní zajímá. Pojďme chronologicky na to téma KDU ČSL, který, který měl svůj sjest. Berme to jako pudoris. na něm se můžeme bavit vůbec o celé české politice. Půdorys, jo? Půdorys, ano, Petrosi. Tak dávej rozložení na Pudoris. Pudoris, tak jo, takže začneme tou chronologií. Co jsi říkal tomu začátku toho sjezdu a projevu, Petra Fiali, který tam měl, ono je zvykem, že předsedové z politických stran vystupují na těch sjezdech jiných politických stran a popřijí všechno nejlepší. Petr Fiala nesklamal a vystoupil s projevem, nejsem vlastně předseda ODS, jsem, jsem takový táta vás všech, táta koalice. A měl takový velmi ekumenický projev, něž, v němž pohladil po hlavě s rozdílnou intenzitou všechny své tři ministry za KDU ČSL. Výslovně řekl, že nedává žádné preference, ovšem. Ale nejlepší je Mariano. Ale nejlepší je <laughs> Takže Takže zase. Zase, zase se nic. netrefil, zase, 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 netrefil zase prostě. nic. No, já si myslím, že se asi bál trošku, že. Jak on, nečte ani situaci, a jak on správně nečte ani situaci ve své vlastní straně, tak u svých koaličních partnerů už vůbec ji nečte. Takže podle mě se bál, že by mohl být předsedou třeba zvolený Jiří Čunek. Tak měl potřebu tam pomoct svým spoluvládním kolegům. Což bylo zbytečné. Což bylo úplně zbyteč, zbytečné. A taky se ukázalo, že opravdu nečte dobře, protože kdyby aspoň, jako, kdyby aspoň přečetl to, že Jiří Čůnek se tím předsedou nestane, takže pak je jedno, jakou intenzitou budou hladit ty tři, kteří v té vládě jsou, ale on ne, že to špatně četl v tomhle směru, ale ještě špatně četl v tom, že si myslel, že Marian Vlečka by se mohl stát předsedou strany, jako tak příště by se to měl, měl by mít lepší špiony u Lidovcu. Celý ten sjezd po těchto těch úvodních projevech jsem hned naskočili na volbu předsedy. Mně napadl ten starý, možná otřepaný výrok Vince Churchilla, že lídr, stranický líder se nevolí, buď to je nebo není, ale rozhodně se nevolí. Tady ovšem si šest lidí, šest mužů myslelo, že těmi stranickými lídry jsou a podstoupilo tu tu torturu toho, toho volení. Mně se, mně se teda docela líbil ten způsob, jak to lidovci udělali, když už teda se jich přihlásilo šest, že tam seděli na takových těch, takových těch bydílcích a každý měl 15 minut na to, aby vystoupil, řekl něco o svém, o svém programu. A potom je grilovala taková svými otázkami taková dvojice těch lidoveckých moderátorů, plus potom je ještě jim tam mohli dávat z pléna lidi otázky. A každý na to odpovídal. Takže když už jich bylo šest, tak se mně zdálo, že se, s tím, se s tím docela dobře popasovali, že tenhle ten model vůbec nebyl špatný, že k čemu jako přispěl k pochopení Třeba minimálně nevolitelnosti některých osob. Viděl jsi ty projevy? Jasně, Všechny. jasně, online, já jsem jo. si to zpětně pustil. Čili eh, minimálně to přispělo k nevolitelnosti některých lidí. a. Kteří byli nevolitelní už před tím projevem, ale jako... <laughs> dobře, dobře, ale teď dostali šanci uh, to ukázat. Jo? Přece jenom, když kandiduje někdo, kdo není tolik známý a uh, pak má, tak tak je lepší prostě, když je tam tahle ta konfrontace. No, ale uh, uh, vezmeme si jenom ty projevy těch, těch šesti lidí. Uh, Mně ohromně uh, zklamali vlastně, a teď to budu hodnotit uh, nikoli názorově, ale, ale, jako žánr projev na předsedu. Jo. Jako formát. E, tak e, Miroslav Výborný, e, te, pardon, Marek Výborný, ja, to je neuvěřitelný. Já se tady mu za to omlouvám, ale, ale tak. Takže e, Marek Výborný, protože se mně zdálo, že e, že vlastně nic neříká, že neříká, že ten sjezd se sešel za určitým účelem, za účelem aspoň jak to cítili tam ti lidé v tom, v tom sále toho Olomouckého NH hotelu, teče nám do lodi, musíme jít do podpaluby a pumpovat. A on teda řekl, budu usmířovat různé proudy, měli bychom být jednotnější v názorech, ale neřekl, jak pumpovat, co dělat, co nedělat. Trošku, trošku uh, jako by uh, chtěl být zvolený na, na svou jinak skvělou pověst. Potom, uh, potom mě zklamal projev uh, jeho, dejme tomu, uh, zase z jiného pólu, toho spektra, ten uh, Jiří Čunka. Myslel jsem si, že ten tam uh, Čunkovsky jako z všem, a že tam přijde s něčím, že to bude brát vážně. A on tam přišel s takovým jako frajerským, jako, takovým až jako zpočátku pubertál, pubertálním tónem vtípky. A, a, a myslel si, že to utáhne na, na to charisma, který pro část lidoveckých určitě delegátů měl ale taky vyhořel. No a pak tam samozřejmě byli lidé jako pan Regner z Královéhradeckého kraje, který na sebe chtěl upozornit. Byl tam pan Kaplan, šéf pražské organizace KDU, který jako klíčového člověka pro jeho názorové formování citoval Petrose Michopulose, ano, ano, což děkujeme za tuhletu propagaci. Myslím, že Petro si to zaslouží, aby byly jeho myšlenky takhle šířeny. No a nakonec teda ze všech, když říkám, když se na to dívám jako na žánr, jako formát projev předsedy, kdyby mělo být nějaké jsem tady, takhle vnímám situaci, takhle ji chci řešit, tak byl nejlepší ten Jurečka, což nakonec mu nepomohlo, ale ten jako jediný z mého pohledu měl lídrovský projev. Tak to, tohle to na úvod a pak řekneme, jak, jak dopadly v prvním kole těch šest hochů. Co, tak, co ty? když pominu bizáry typu pana Hellera s panem Regnerem, jako, které jako asi není nutné, to byl, myslím, že to byl naposledy, co jsme pana Hellera někde jako viděli. Tak mě teda překvapil hlavně Čunek, u kterého jsem předpokládal, protože mu nic jiného nezbývá, než použít to svoje uh, valašské jako charisma, a to jediné v tom projevu jako nepoužil podle mě, protože si nechal ten projev od někoho napsat. Hmm, určitě. No, a ani se ho pořádně nenaučil. Takže ho tam prostě blakotal jako na úrovni jako mm, propadejcího žáka ze sedmé třídy. Což bylo teda hodně špatný, uh, protože potom v té diskuzi následné, která už byla jako bez papíru, tak byl mnohem autentičtější uh, a zarazilo mě, že přesto, že on se před tím sjezdem, Čunek, se definoval jako někdo, kdo je jako zásadním odpůrcem koalice spolu, tak v tom samotném projevu řekl něco jiného, aby potom v té debatě zase řekl, že je proti tomu spolu, že jo, tak jako asi se nemůže dívit, že ho nezvolili. Z Zmátl nás. Musím teda říct, že jsem si říkal, že to je nějaký sofistikovaný záměr e, vyslat ještě nějaký signál, a pak jsem si nakonec prostě řekl, když, no, když tam bylo to grilování, když se obtali ty věci, že se normálně prostě nepřipravil. Takže Juro, máš čtyřku. No, vlastně nevím, jestli bych mu dal čtyřku. Jako... No, no jako bylo vidět, že oni už asi tušili, když ty projevy tam říkali, jak Čunek, tak Heller, tak Regner, že to jako nevíde. A spíš to pojel jako takovou jako prezentaci sebe sama a v případě Hellera s Čunkem jako prezentaci toho jako prohrávajícího pro, křídla. Což se potom ukázalo na těch výsledcích jak u předsedy, tak u místo předsedu. protože oni už asi v té době tušili, jaká tam je atmosféra v tom sále. A, a, že ty výsledky nebudou úplně dobrý. A, jako, jinak samozřejmě jako nějak jako mě neokouzl ani, ani, ani výborný, ani, ani a, a, Jurečka, ale na druhou stranu jako není zvykem aby mě okouzlovali jako kandidáti z lidoveckých sjezdů. To jak si nepamatuju, že by někdy v minulosti mě někdo jako nějak zásadně jako překvapil nějakým nadstandardním výkonem. Důležité jo. je, že ty jsi okouzlil pana Kaplana. Toho samozřejmě zdravíme a jsme rádi, že nás citoval. Mě, mě okouzlil jednou v roce 2003 na sjezdu KDU ČSL v Ostravě. Měl úplně fascinující projev Miroslav Kalousek, tehdy úplný outsider, který šel do volby předsedy proti Cidlu Svobodovi. Dokonce v jednu chvíli tam, myslím, že tak jako kalouskovský jak on to dokáže, se tak zněžnil, že až zasozel a zase přešel do toho silného tónu a nakonec o pár hlasů byl zvolen předsedou. A ten projev dodnes tvrdím, že rozhodl. A to už jako dějepis. To už je dějepis, ale tak je to dobrý říct. Stejně jako panu Čunkovi bych doporučil a poučku Miloše Zemana, kterého on má rád, který říkal, že v mládí si četl před zrcadlem nahlas německého filozofa Nietzscheho, který ho, který ho učil správně formulovat. No Takže panu... tak, tak, kdybych, kdybych uzavřel ty ty kandidátské jako projevy, tak za mě... Hmm. Ty projevy těch politiků z té nakonec vítězné koalice byly takový standardní. A, a projev Čunka, ať byl jakýkoliv, vlastně kandidatura Čunka byla za mě stoprocentně už jenom jako testem sil v tom sále, že, že Čunek samozřejmě mohl tu kandidaturu složit a nemusel vůbec kandida, kandidovat. Ale podle mě jeho plánem bylo, to svojí kandidaturou jako zjistit, jaké reálné rozložení sil na tom sjezdu a od toho se potom odvíjely potom ty další kroky, které se hlavně ukázaly potom při volbě toho místo předsedy. Kdo chce, může se na to podívat na stránkách KDU ČSL, je tam, je tam online celého, všech těchto těch projevů. No, uh, pan, když jsem slyšel mluvit právě pana Regnera, nebo některý jeho reakce na některé ty otázky, tak jsem si říkal, ten, ten chlap by měl si najít dobrýho psychoterapeuta. Jo? To je, ono je to taky jako vystoupit. Máš jedna věc, chceš na sebe upozornit, jo? marketingově, Ale taky to může dopadnout úplně opačně, jo, jako v jeho případě. No ale tak. Co, to je zbytečné. Tak, tak dobře, pojďme, pojďme se tady. Jak, jako jak věc dopadlo věc, to ne? první kolo? Takže Regner, dva hlasy, poslanec Heller, jeho český poslanec, 19 hlasů, šéf pražských lidovců Kaplan, 21 hlasů, Čunek, 53 hlasů, Jurečka, 78 hlasů a výborný, 114 hlasů. Hlasovalo no. asi 290 delegátů. A tam už jako vidíš tu. Jak se, jak se začaly formovat ty koalice, které vlastně nakonec potom ten Svět rozhodli, že jo. Že tu vítěznou koalici potom ve výsledku tvořily hlasy Prahy, což je, jsou hlasy, které šly za Kaplanem a hlasy Výborného, plus potom se k nim přidávaly v těch dalších jako kolech části jako Olomouckého kraje, části Zlínského kraje v rámci nějakých jako dohod. Ale toto je to gro, které ten sjezd, kdo těch hlasů, které ten sjezd jako Podle zvedli, mých že? informací, tak potom vítěz, do druhého kola postoupili dva, tedy Marek Výborný a Maria Jurečka a základ té hlasovací koalice Marka Výborného byly, byly Královéhradecký kraj, Pardubický kraj a Jomoravský kraj. Praha. V tyhle ty tři možná. A Praha, těch 21 hlasů. Praha taky nebyla jednotná. Vzpomeň si, místo předsedou pražské organizace je dlouholetý lidovec, pan Wolf, který plédoval pro to, aby v čele. Byla to Praha a byla to v čele velké stál, části stál, stál, uh, uh, pan Čunek. Tak, ale. A velká část Vysočiny. Ale tak jasně, tak když je druhé kolo, takže máš první kolo, kde je šest, šest e, lidí, kteří kandidují, pak je druhé kolo, kde jdou dva, takže se to převrstuje. Ale ta základní jako koalice, s kterou šel výborný na e, Sězc, byly tyhle ty tři kraje, podle a, mých informací. A Vysočina a Praha. Tak. Výborně, no rozhodně to druhé kolo dopadlo tak, že Marek Výborný získal 159 hlasů a Marian Jurečka 107 hlasů. Přičemž 22 bylo čistých, čili nehlasovali ani pro jednoho. A Marek Výborný získal tedy 55% hlasů, což je jeden z nejslabších mandátů, který kdy na jakémkoliv sjezdu jsem já jako uh, viděl, protože já si vzpomínám na rok 2002, 2000... Ne, celkově. Měl, že 54, já se pamatuju na, nejmíň měl 58% Jiří Paroubek v roce 2008, kdy ho chtěli klepnout přes prsty jeho spolustraníci, že už to jako přehání, chceme tě Jirko, ale od samce, pod samce tě 58, ten dostal jako 55, takže kdyby ta koalice byla taková, tak široká, jak ty, mluví, jak ty říkáš, tak asi by v tom druhém kole, kdy už byly jenom dva, dostal víc než těch 55%. Já. Ale jako u bojových sjezdů tohohle typu, kteři, který lidovci jich nemají moc ve své historii, tak se vždycky to štěpí takhle. Že? Jako to nikdy nejsou jako 80% výsledky v případě těch důležitých postů, když volíš předsedu a ten, ten ta strana i ten sjezd je prostě štíplej a jsou štiplý ty regiony, které nominují ty lidi a jsou štiplý ty regiony, které podporují toho předsedu nebo toho druhého kandidáta, tak ty výsledky vypadají takhle. Jako Tohle byl prostě bojový sjezd, na kterém se rozhodovalo o tom, kdo v té straně bude držet kormidlo v následujícím období. A, a to prostě generuje takhle, takhle těsné výsledky u, v případě toho předsedy. Tak viděl si potom, že u, těch, u té volby těch místopředsedů už Ti koncenzuální kandidáti, přestože byli z toho vítězného tábora, už získávali těch hlasů víc, že jo? protože ti nejsou tak vyhranění. Ale prostě takhle to je. Jako to si myslím, že hlavně na to se nikdo nebude ptát, jako s jakým mandátem. Vyhrál, že? Nebude se ptát, ale je tam třeba říct jednu věc, že i když hmm. proti sobě ve druhém kole stanuli tady těchto dva, dva pánové, tak což si zopakovali z roku 2019, kdy už na sjezdu v Brně jednou proti sobě stáli, tehdy taky vyhrál Marek Výborný, potom kvůli smrti své manželky za půl roku na to rezignoval, ale taky tam vyhrál, ale důležitý je, že oni nemají k sobě, i když jako stáli proti sobě tak, tak daleko. Oni jsou vlastně ze stejného tábora centristického, bych to řekl, nepatří prostě ani jednomu křídlu, ani k tomu levicovému, ani k tomu konzervativnímu, jsou vlastně středový v rámci té KDU ČSL. Středový, ten výborný je víc koncenzuální, je to člověk, který dokáže víc měřit, sladěvat různý, dejme tomu, proudy. Ten Jurečka vždycky byl, i když kandidoval na prvního místo předsedu, ještě v době, kdy byl předsedou pan Bělobrádek, tak vždycky dostával jako výrazně míň, protože on víc, víc polarizoval to, ale oba dva jsou vlastně centristé, jo? oba dva. Ještě k tomu, k tomu Marku Výbornému, já myslím, já jsem možná od toho jeho projevu a vystupování na sjezdu čekal víc, protože jsem četl dopis, který před před sjezdem poslal členům lidové strany, kde mluvil o tom, že třeba víc tu stranu zdisciplinovat, on tam mluvil o tom přistřihnout křidílka, že se musí jako sjednotit, že chce s tou stranou dělat velké věci a myslel jsem, že například na tom sjezdu si řekne když už je ten sjezd vnímaný jako něco, co záchranářský. Takže si řekne o nějaký mimořádný pravomoci, že si řekne o třeba přechodný období dvou let, že si řekne o to, já no, jsem zde udělal poznámku Fenomen Kurz, tož byl uh, lidovecký uh, ministr zahraničí, který, když z lidová strana uh, v Rakousku uh, šla takhle jako dolů před uh, několika lety, uh, tak si řekl o mimořádné pravomoce, aby mohl vytvořit uh, kandidátky, aby udělal, aby měl rozhodující uh, slovo při vytváření kandidátek do, do příštích voleb a tak dále. A tak dále. A uh, řekl uh, já jsem schopen být prvním předsedou, ale jenom za těchto podmínek. A prosím, když s tím nesouhlasíte, nevolte mě. Já se, já se, boty si nerozkoušu, jak říká Rychlonoška, ale prosím, jinak mě nevolte. A on se nechal vlastně zvolit Marek výborný předsedou, aniž by si tyhle ty podmínky dal a trošku mám pocit, že se zvolil trochu do jiné doby, že řekl, já jsem ten... Konzenzuální centrista, který vás všechny jako smíří. A on ty pravomoce to... na tom přezdu potom dostal. Vyč změnili ty stanovy. Jo, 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 jo. A lidovci jsou dost jako senzitivní členská základna to, by věděli, Uh, jaké pravomoce mu dali. dali. Takže ty to takhle čteš, že no, dali mu pravomoc. Že neřekl si o ně, ale dostali je. De no, facto. On si samozřejmě řekl, že jo, to nemusí říkat v projevu, že jo. No, to tam má lidi, aby to zařídili to, ty, ty návrhy. A co myslíš jo? konkrétně? Jako? No, upravu těch stanov ohledně kandidátek to úplně stačí. Jako ve chvíli, kdy vedení strany drží v ruce tušku, která může kohokoliv z kandidátky vyškrtnout, tak to stačí. Jako, to, jako tímhle nástrojem už můžeš to, co ten výborný chtěl, to znamená nějakou korekci chování, dejme tomu u toho křídla, které, které prohrálo, to úplně stačí. Prostě je tam samozřejmě ta, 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 ta pravomoc je jednosměrná, to znamená vedení strany nemůže krajům vnucovat někoho na kandidátku, to nejde, ale může z té kandidátky kohokoliv vyškrtnout a to úplně stačí, že jo. Jako tím, tímhle byčem prostě udržíš jako v lajně ty lidovce úplně bez problému, protože oni tomuhle rozumějí. Otázka je, jak se bude projevovat to vedení strany, protože jsou tam čtyři lidé na postech těch řadových místopředsedů, o kterých vlastně toho málo víme, o jejich politických názorech, postojích a podobně. Všichni jsou z vítězného tábora, kromě Horáka. Takže jako absolutní většinu mají jak na předsednictvu, tak na, na, tom, úzkým, na tom úzkým vedením, jako grémium, nebo jak se to jmenuje. Uh, ono se to předsednictvo, ono se to jmenuje nějak jinak, jako celostátní konference a pak ještě mají něco. Uh, ale prostě říkají tomu předsednictvo, mají tam absolutně většinu. Je, to no, to uší, je tam prostě jako, je tam zastoupení toho, pro, toho tábora, který prohrál, ale je velmi malé. Uh, samozřejmě je tam nějaká dohoda o tom, že nebude probíhat dost dlouhých nožů ve sněmovně, to znamená, Dufek zůstane šéfem poslaneckého klubu, tím pádem je ve vedení strany. Jako teď dokonce do konce ještě toho mandátu, jo? Dokonce, ještě ten rok. Dokonce ještě ten rok. Tak pak už po volbách už jsou znovu volby, že jo. Ale že se nebude měnit předseda, předseda uh, poslaneckého klubu, uh, zvolili jim prostě, uh, zvolili jim Horáka a to je všechno, co mají, a s tímhle nemůžou prohlasovat nic. Takže když se vedení strany rozhodne, že kohokoliv vyškrtne z těch kandidátek, tak oni to moc dobře ví. Takže podle mě ty kraje chápou, jako jaký směr ta strana jako nabrala, slyšejí, co jim říkají e, všichni, kteří byli zvoleni a pokud i přesto na ty kandidátky budou dávat prostě exotický jako typy, tak je ta strana z těch kandidátek bude vyhazovat. Já si myslím, že tam asi dávat už nebudou, že jo. Takže a pokud se nějaký případ najde, tak hodně z toho vyhodí. ty definuješ to poražené křídlo jako ty lidi, dejme tomu Čunek, Heller, jo? To, tohle to Čunek, Heller, Dufek, celá ta parta, která jako udělala ten, ten kvazi převrat v potom poslaneckém klubu. Jasně. Jako uh, jiní Čechy, Bartošek, tohle celé, ta, celá tahle parta, která prostě uh, jako uh, volala po těch po těch kulturních válkách a tady po těchto nesmyslech, tak ti všichni prostě prohráli. A prohráli tak, že samozřejmě uh, se už ani, ani neskoušeli prostě potom kandidovat na ty mistrceznické funkce Bartošek, že jo. Takže přestože dostal nominaci, tak to jako odpiskal, protože věděl, že to jako nemá šanci vůbec. Jako ta a nálada na tom sjezdu už byla jako vítězná v tomhle směru, a tím to jako skončilo, že do, jako ve které straně siest, odhlasoval nějakému novému vedení strany takovouhle kompetenci. Jako v žádný. Takovouhle kompetenci má jenom Andrej Babeš. A ten má teda jako předseda, jenom sám, že jo. Ale tady to má teda kolektivní orgán, ale má ji. To žádná jiná strana nemá. Takže to je velmi silný byč. A já si myslím, že, že oni vnímají, že je tak silný, že ho ani nebudou muset používat, že ty kraje jako pochopí, prostě, jak mají ty kandidátky jako vypadat, protože nikdo z toho vedení samozřejmě nechce, aby v případě, že by prohráli volby, tak aby jako uh, zabetonovali svoji opozici jako v poslanecké sněmovně, jako to jako nechtějí, že jo. Uh, je, myslíš, uh, Marian Jurečka, uh poražený tohodle sjezdu. Já si to totiž nemyslím, protože já ho řadím stále jako mezi ty centristy a ne tak daleko od, od Marka Výborného. To je první věc. Druhá věc, on samozřejmě věděl, že nebude zvolen a zkusil něco jako zjistit, jakou má podporu bojem, čili že, že do toho šel dostal, dostal těch 45, což jako v, v, není málo, ale tak jenom, abychom si, abychom si zhodli na, na, na tom, kdo je teda poražený a kdo není poražený. Mimochodem, tolik jako aplauzu, co se mu, co se mu dostalo od, když, když o něm mluvil jak Marek Výborný a, další lidé, když hodnotili jeho, jeho ministerskou dráhu, tak to pro mě bylo taky zajímavé na tom sjezdu. Maria Dulečka s Hladíkem a Sižinským jsou přece architekti revoluce mladých lidovců na sjezdu v roce 2010 oni byli architekti toho převzetí moci, tou novou generací, která potom lidovce vrátila zpátky do sněmovny. Jak ti bylo brádek vypadl? No, ale tři to byli, ti byli ti tři mladí, kteří to zorganizovali o. tu. A, a vzali si k tomu Bělobrátka, jo. Ale tak Bělobrádek v nebyl mladý lidovat, jo. A, a oni, oni, prostě, a, a Marian Jurečka a, nezvládli jednu věc a myslím si, že nezvládl jako dost fatálně, jako. Marian Jurečka nezvládl řízení strany lidové. Práci se stranou, se stranickými orgány, z práci s členskou základnou a to se mu podle mě vymstilo. Jako. Že byl dobrý ministr, možná byl, jako jo, to ať hodnotí prostě Fiala nebo Voliči, jo. ale na tom sjezdu hodnotili uh, delegáti jeho práci jako předsedy a tam si myslím, že měli jako velmi výrazné výhrady. Jak personální politice jeho, stranické, tak v práci jako dovnitř strany. Co myslíš, Protože personální si... stranickou politiku? No výběr kádru jako do funkcí a tak, že jo. Kterou si, kterou si po, po, volbách jako vzal celou na sebe s argumentem kalu, se to taky tak dělal, tak to tak budu dělat čili taky. Čili jako... ministr e, životního prostředí. No nejenom, a... no, nejenom, nejenom, Taky, povolávání kádru, je, je, taky jo? povolávání kádru. jako do náměstkovských funkce a dalších, že jo. <coughs> Takže to si myslím, že byla jedna věc. E, vzal jako udělal ten kompromis na tom minulém sjezdu a nechal Bartoška zvolit první místo předsedou, s tím, že on to bude dělat. Bartošek se ukázal jako úplně nekompetentní k tomu, ale on s tím nic nedělal jako předseda, že jo. Takže To je jedna věc. Měchodem, se před těmi dvěmi lety na tom uh, sjezdu v Ostravě získal 81%. No a kandidoval jenom jenom... sám. No, no, no to tak vytvořil. jenom, jenom <laughs> to chci. To, bylo, to nebyl bojový sjezd, že jo. A, a, a samozřejmě, samozřejmě, ať si to Ať, si, ať, ať, ať je ta vina na něm větší nebo menší, to je jako celkem jedno. Ale myslím si, že ti lidovci jako hodně vnímají ty preference a chtěli prostě nějakou změnu. Čili to, to, to jak jsme tady říkali minule, nepečoval o stranu. Jo? Tato, nepečoval o stranu. To, co říkali jeho podřízení. Chtěli něco. změnu, oni si chtěli asi jinou změnu. Ale nakonec došlo jenom k téhle změně. To znamená, ti, kteří měli přijít, nepřišli, a ti, kteří tam byli, tak ti byli zvoleni. To tomu se ještě dostaneme. Se dostaneme. Pojďme, pojďme tedy chronologicky. Pak byla volba prvního místopředsedy, nějakého statutárního zástupce. Když, když vytvářel Marek Výborný tu svou jako hlasovací koalici, jak vytváří všichni, kteří jdou s vážnými úmysly na tyhle ty sjezdy a kongresy, tak se opřel o Jižní Moravu, která ho podpořila, ale výměnou za to si Jižní Morava nebo aspoň její část vyměnila, že na prvního místopředsedu musí jít dosavadní řadový místopředseda Petr Hladík, ministr životního prostředí. Což, což se stalo, byl, byl, jako navržen a došlo k zajímavé věci, ke které došlo v historii, to znám jenom v jednom případě, že š, i když Petr Hladík šel na první místo předsedu sám, tak ani v prvním kole nebyl zvolen, mě dostal 136 hlasů a potřeboval 144. Ani ve druhém kole, kdy dostal dokonce ještě míň, 126 hlasů, potřeboval 142 hlasů. Byly tam jako desítky bílých lístků, které demonstrativně hlasovali proti němu a já mám na to jako dvě vysvětlení. On sám jako z toho byl jako zničený, a pak se obrátil na, na spolu a řekl, že by byl rád, aby mu to řekli nejenom tím hlasovacím lístkem, ale by mu to řekli i do obličeje. A že čeká, že mu to řeknou, buď to v průběhu té soboty nebo ještě nedě, nebo té, té pátku nebo soboty. Nevím, co mu oni řekli, ale. Co já vím, tak mu vyčítali samozřejmě dvě věci a obě dvě věci se blbě říkají. No, prostě on se často zachoval prostě neseriózně a oni měli pochybnosti o jeho, dejme tomu řekněme, charakterových jako kvalitách. A druhá věc, měli dojem, že se z něho stál na ministerstvu zelený aktivista, hodně mu vytýkali ten poslední zákon z toho minulého týdne o těch o zálohování petek a plechovek, ale Možná na obranu zelených, které bych chtěl říct jinou věc. Už dlouho jsem v tomhle neměli hlavní, hlavní prst na té půl doby, nedrželi zelení aktivisté, ale už dlouho jsem ne, neviděl takovou, takový rejdění lobbystů jako v, v posledních týdnech kolem tohoto zákona proti o, o vracení těch petek a plechovek nebo o zálohování, protože nápojáři, matony a další firmy si najali ty nejpřednější lobbysty a ty nejdražší, kteří jako tvrdě tlačili jak na hladíka, tak na vládu a Proti byly města, obce, hospodářská komora a další organizace říkali, že my máme jednu z nejlepších sítí nebo systému recyklace a že tohle to není třeba. Tělo byste, řadu z nich znám, byli zaměřeni na to, že jako teď se bude prodávat 11 tisíc těch třídiček, bude to velký biznis. A ten hladík, i když desítky lidí z KD, mu volal a říkalo, že proč do toho jde, že je to blbost, tak, tak stál za tímhletím a prosadil si to, i když myslím, že nakonec v Senátu, minimálně v Senátu to neprojde, ale tohle byl, myslím, tohle udělat pár dní před tím sjezdem, to se mu stalo hodně osudným z mého pohledu. Já bych jenom řekl, že máme velmi dobrý systém třídění a velmi špatný systém recyklace. Třídění, no. Jo, tak... To jsou jako dvě odlišné věci. No, já si myslím, že Petr Hladík hlavně v první, v první řadě ukázal, že přesto, jak dlouho v té politice je vrcholné lidovecké, tak neúplně správně cítí atmosféru v té straně a, a zjevně už není úplně v kontaktu s těmi lidmi, kteří uh, ty procesy v té straně jako iniciují a řídí. Protože kdyby to, kdyby, kdyby byl, tak ve chvíli, kdy by viděl, že na funkci prvního místo předsedy kandiduje sám, tak by musel minimálně spozornět, jo, protože uh, už to bylo divný, uh, když se tady měsíce dopředu jako mluví o tom, že tím místo předsedou prvním má být jako Bělobrádek. Jo. Uh, a Bělobrádek nekandiduje, jo, on tam jako je v tom sále, že jo, ten hladík podá tu svoji nominaci a teď zjistí, že proti němu nikdo nejde. Jako a nepoložil si tu otázku, jako proč se dostal do takové situace, že v té nominaci je sám, obchází ty kraje, teď vidí jako vlažnou odezvu těch krajů na své jméno, e, ti, ti klíčoví lidi v té straně mu říkají: Tak si zaři tu podporu, jako my proti tobě nikoho nepostavíme, a on nechápe, že. Nikdo proti němu nikoho nestaví proto, že kdyby proti němu kohokoliv postavili, tak zvolí jakéhokoliv joudu, jako proti němu, jo? což nikdo nechtěl. Že jo? Takže myslím si, že uh, tohle nepochopil. Uh, nepomohl si vůbec tím svým dopisem delegátům, který poslal, myslím, 14 dní nebo týden před tím sjezdem. Ten jsem nečetl, ve, kterém, ve, kterém, se v podstatě definoval jako zrádce, jako Mariana Jurečky, tak já nevím, jak on v tom vedení jako byl a najednou prostě říká, že Mariana Jurečka to dělá špatně. To je dlouholetý místo předtřejmě. No jasně. Uh, což jako u těch lidovců jako je citlivá věc. Um, samozřejmě on tu podporu měl z, z Jižní Moravy, Částečnou. částečnou potvoroval Hojan Grolich, ale ten není v žádných orgánech, není v té straně tak dlouho a není to člověk, který by mě, uměl jako měřit tep, jako strany lidové. A pokud, pokud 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 hladík seděl v tom sále, když mluvil Jiří Čunek, tak mu přece muselo být jasný, že to je ze strany toho konzervativního křídla, jako vyhlášení války, mu konkrétně, jako Jiří Čunek, několik minut jsem svým projevu mluvil o tom, proč se vyhlašují národní parky, my nechceme národní parky, si klácko, jako on vyhlásil válku jeho zelené politice jako ministrovi. Takže hned v tom prvním, hned potom měl, měl hladík pochopit, že tyhle hlasy nedostane. Všechny hlasy, které šly za Helerem, Začunkem, Jižní Čechy, Bartošek, všechny tyhle hlasy tím pádem nedostane. A v tom zbytku, jako asi měl vědět, že když tam mu zbývají jenom tyhle hlasy. Po, pořád je to ale 220 hlasů, že jo? No, e... fajn, fajn. A kolik jich měl? Jako, rozumíš? Jako, proč proti němu nikdo z těchto regionů nekandidoval, že po, Pořád, i kdybychom odečetli hlasy konzervativců, tak pořád je tam dalších 100 hlasů, který, no, který, který no, on nezískal. No? ale on s těma lidma z těch krajů mluvil. Myslím si, že si nemohl být jistý tím, že ty hlasy má. To bylo jako zjevný. Takže ve výsledku si myslím, že to byla pást jako na něj, jak se ho jako definitivně zbavit. Jo. Proto nikdo proti němu nikoho nepostavil, protože věděli, že kdyby proti němu někoho postavili, tak zvolí toho někoho. On šel teda ještě do druhého kola, kde se získal ještě méně což je teda tak, hodně tak, potupný. Tak, takže, jako co? Tak jako, uh, uh, on z té strany populární není, uh, tak ho nechali prostě vydusit úplně jako do krve, že jo? Nechali ho prostě vykrvácet jako v přímým přenosu, jako aniž by mu cokoliv řekli a on byl tak neskušený se ukázal, že tu past jako neprohnidl, jako jo? Prostě, minimálně do toho druhého kola už nastupovat neměl. Měl říct, dobrý, sorry, čau, jdu pryč. Jo. Jako, to nepochopení té situace tam, jako bylo tak jako očividný, že já nechápu, že nemá kolem sebe lidi, kteří mu řekli, ty vole, jako jdeme pryč. Jako tady to je úplně v prdeli, jako. Tolik bílejch lístků, teda jako, to, jako, to se nevidí. Krat, jako, byla to pást a byla to elegantní pást, jak jednou provždy jako ukončit politickou kariéru Petra Hladíka ve straně Lidové. Ta tím skončila. Jako jo. A, a, pak přišel prostě, tady to jsem já celý v Bílém, a, Bělobrádek, nástupce na Kasala ve straně, prostě ten, který jako je tím řešil je dnešní strany Lidové a který opravdu má prst na podoby, ví úplně všechno a prostě chladno krevně dokáže ty procesy tam organizovat tak, jako je vždycky dokázal organizovat Jan Kastel, a, a zbytek toho sezdu by byl úplně hladký. Tak, Bon byl docela demonstrativně zvolen tím prvním místo předsedou, když se hlasovalo... Po, počkej, a, potom jako ani tomu nedošlo, jako a, a, ten hladík prostě pořád, jako bude vyprávět v těch novinách, že nechápe, proč je zvolili a že bude objíždět ty regiony a těch lidí se ptát, ať mu to řeknou do očí, co od nich chce jako slyšet. Jako viděl, jak bylo bylo ne? Jako, co na tom chce jako vysvětlovat? Bilbrádek získal 197 hlasů e, z nějakých jako 280 zhruba, čili taky jako nějakých e, 80, mě vlastně 90... 90 jako, tam... mě vlastně jako tohle jsou situace, kdy mě jako uráží, vlastně mě uráží to, jak v té vrcholné politice můžou být lidi v těch stranách, kteří jako nezvládají jako elementární věci. jako Elementární věci. Jo, prostě jako červená je červená a černá je černá. Jako. On to tam viděl, seděl v tom sále jako, a přesto se tvářil, jako, že to nevidí. Tak buď to teda neviděl, protože je tak blbej, že to nechápe, anebo je jako tak urputný, že i přesto, že to vidí, tak jde a čeká na nějaký zázrak. Jako v politice se zázraky nedějou. Jako. Jako, jako co na tom nechápal? Jako bychom tady mluvili o tom, že tím prvním místo předsedou bude Bělobrádek jako před dvěma měsíci, nebo před měsícem. A on tam sedí na tom sále a, a, a je překvapen, a není překvapený, že bylo brat nekandiduje jako. Jako dokonale zvládnutá jako hra, která mimochodem. Jako no dobře, ale která vycházela a vyšla jenom proto, že vyšlo to z jeho nepopularity a z jeho nepochopení. No že jasně, asi no, neměl no kdyby kandidoval. nekandidoval, tak zvolili místo něho bylo bratka, hned na poprvé, je to vyřešené. Nebo kdyby kandidoval Ale, protože, na, město ale, přece ale protože on přes všechny tyhle signály, které všude byly vidět, do té volby šel, no tak oni tam seděli, prostě ti hoši v byl s tak dobře, no. tak ještě dvě hodiny počkáme. Tak krve má dost, tak je, tak on jako vykrváci, nechte ho, jako. Nikoho proti němu nestavte, jako. Tak jako, rozumíš, jako, takhle se to má dělat, jako. Takhle se to má dělat. Jako. proč by se s ním někdo dohadoval? Proč by si někdo jako vedl jako tam nějaký delegátky projevy a tak? Když všichni v tom sále věděli, jak to bude. Jako. Protože prostě ho nikdo nechtěl. Nechápu, že to nevěděl ani Grolich. Ale to se taky ukazuje, jak tomu se dostaneme, že on není úplně jako ponořený v té straně. Je to tak, je to a nechápe, tak. jako kudy teče, jako tam míst za té strany. A, a mimochodem, to je taky ostuda Jižní Moravy. A v Jižní Moravě dneska Jan Grolich je ten nejviditelnější. A i Jan Grolich dostal prostě přes držku tímhle. Jako. Jo, je to tak. Je to tak. A, pojďme, pak byla teda druhý den volba místopředsedů. A jestli na něčem, jako aspoň pro veřejnost, demonstrovali ty změny, tak to byly ti čtyři místopředsedové řadoví, paní Brzesková a Pláteník, náměstek paní Brzesková je starostkou Kravář už 10 let, Pláteník, náměstek ministra, politický náměstek ministra zdravotnictví, poslanec Horák, starosta Bučovice si se nemýlím a Hulicius potom zazamín. Eduard Hulicius, náměstek ministra zahraničních věcí, což je bo každý bych byl schopen něco říct. Nejméně známý, myslím, že je ten Eduard Hulicius, což je dlouholetý člověk, který pracoval ve strukturách Evropské unie, v posledních letech pracoval Nebyl v, v že tak času. většinu posle, v kabinetu Věry Jourové, a teď je teda náměstek ministra zahraničí, specializuje se na zahraniční politiku. Jenom bych připomněl, že jak plátník, tak Hulici jsou mladí a lidovci. A kterým je už teda přes 40. No, jako, ale vzešli prostě z mladých lidovců. Tak to bývá. Což je no, v těch co, stranách. Cože, no to není úplně tak. Ale, ale úplně není. Což je další fenomen tohoto sjezdu, o kterém jsme se nebavili, a to je velmi viditelná aktivita jako mladých lidovců jako a jejich tlak na ten sjezd. Ale to není záležitostí tohoto sjezdu, to je záležitostí od roku 2010, kdy mladí lidovci tam udělali ano. ty obrovské změny a vlastně třicátníci se dostali tehdy do čela, čela KDU. Dneska už jsou pokročili čtyřicátníci, ano, ale je, pořád je, to drží. Je, no. je, to, je to zajímavý fenomén, který ne všechny strany mají, respektive vše, většina strany nemá. Kdy si je měli socani Odeska je, je, taky v podobě malých konzervativců. Ale ti nebyli tak je. jako vlivní na těch sejezdech, jako to mladí sociální demokraté byli schopni A víš, vrátit... proč, víš proč mladí vo... sociální demokraté byli vlivní? Protože tam měli určitý počet delegátů, uh, delegátů no. což neměli jiný strany. No, jasně, ale Lidovctí, mladí lidovci si to vyzkoušeli uh, v době, kdy udělali Jurečka s Čižinským uh, uh, a s, uh, s Vladíkem a s Bělobrátkem, ten převrat v roce 2010. A vlastně od té doby posiluje neustále jako vliv mladých lidovců. A když si se zdíval třeba na spravodajství, které dělali televize z tohohle sjezdu, tak to bylo poprvé, kdy ti mladí lidovci byli jako extrémně viditelní v té mediální stránce toho, té prezentace toho sjezdu, to bingo, že jo, a tady tyhle věci. Takže Hulicius je dlouho, byl 15 let v Bruselu, že jo, dneska je náměstkem na ministerstvu zahraničí, Pražský lidovec, z patricijské pražské rodiny, že jo, takže takový jako excelentní jako kádr lidovecký. Ty znáš toho uh, poslance Horáka? Moc jako jo. A, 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 řadíš ho teda do křídla spíš těch konzervativců? No jasně. No a Pláteník je prostě náměstek na zdravotnictví, že jo? Já myslím, že, že, že Pláteník taky pochází právě z, tady, z těchto okruhů těch mladých... Jasně říkám, Pláteník a Holicius prošli mladými lidovci. Protože on je teda uh, mimořádně populární, všichni o něm jako mluví a... A víš mladí lidovci mají jako jednu velkou výhodu, protože... Mají, ten, mají, ty různé evropské frontšafty s těma konzervativníma křesťanskýma stranama po Evropě. Dlouhodobě hodně z nich jezdí na ty vyměny pobyty do Evropy, do Německa a do dalších zemí, kde jsou silné ty křesťansko-demokratické strany. Je dobrým zvykem, že si evroposlanci berou sebou do Bruselu nějaký mladý lidovce většina z nich jako mluví aspoň jedním jazykem velmi dobře, mají zkušenosti z těch stáží, ať už stranických jako po Evropě, nebo tady těch politických v těch evropských institucích a pak se vracejí zpátky. A dneska, když se s něma bavíš, tak oni ti řeknou, jako, že zkušenost už říká, že být vrcholným představitelem mladých lidovců nebo předsedou mladých lidovců je vlastně vstupenka k tomu, aby se stal ministrem jako jednou za lidovce. Jako. Takže Tohle, tohle je organizace, která už je jako velmi vlivná v rámci KDU ČSL. Nevím, má 600 nebo 700 členů, což je hodně v těch v dnešních malých stranách. A, a ta současná generace těch těch mladých lidovců si viděl, že už jako velmi dobře ovládá ty moderní technologie sebeprezentace prezentace. Což ukázali například na tom bingu, o které tam jako ukazovali na tom. Ty, jsi tak nadšený. Ty já jako, jsem se z těch mladdežní koregací jako, vždycky nadšený, protože to je jediný způsob, jak ty strany můžou přežít. Že jo? Měl být, jo? Měli by ti dát čestné členství nějaký. Mladých lidovců. No, no, já myslím, že ne, tam lidi mě spíš upálili. No, takže, ale já mám samozřejmě osobní zkušenost s paní Žitkovou, respektive Břeskovou, ne takovou, jak si myslíš, ale já si ji pamatuju ještě, když jsem dělal v, v produkci, která produkovala my z České republiky s Milošem Zapletalem, takže si pamatuju ten ročník, kdy ona se stala my z České republiky a tak nějak jako v periferním viděním jsem sledoval tu její kariéru v tom moravskoslezském kraji, kde se dvakrát stala starostkou Krávař, což není malý město. Třikrát, třikrát, třikrát. Což dva není. 14 což není, což není malý město. Nejdříve, nejdříve to bylo na kandidáce Evžena Hadamčíka potom na kandidáce Lidovců a pak Lidovcům vstoupila. Tak a ty první její výstupy, které udělala potom zvolení, které bylo jako velmi přesvědčivé, a kterému předcházelo mimo jiné to, co samozřejmě jako není úplně vidět v té atmosféře toho sjezdu, že ona kandidovala na kandidáce spolu do Moravskoslezského kraje letos z nějakého 8. nebo 9. místa a na preferenční hlasy přeskákala celou tu plajádu těch, těch strejců, co tam jako byly přední, a skočila na první místo. Ona byla součástí toho převratu v, v krajské organizaci lidovců, kde vyprášili prostě všechny ty, ty zabetonované staré lidovce z, z toho talibánského křídla. A výsledkem je prostě i takhle jednoznačný zvolení na sjezdu. A důležitý a nejdůležitější možná, že je to prajzačka, takže i ta jako národnostní skupina má své zastoupení ano, v nejvyšších orgánech a, parlamentní strany. A z těch vystupů, které já jsem zatím přežil, no jich nebylo moc, tak se ukazuje, že... Hmm, za hezkou tváří může být jako docela chladnokrevný přístup k té politice, protože jenom tak jako vytáhnu taky dva jako zajímavý momenty z těch jejich výstupů. Prajzačka. První výstup byl, když se, <laughs> když ji ptali, jak se jako stala tou jako lidoveckou starostkou. Tak na... Pak, vysvětlíme Karolině, co je být prejzačka. jak se stala tou starostkou za Lidovce a proč jako do těch Lidovců vstoupila, tak za mě a, na to odpověděla teda úplně jako učebnicovým příkladem, jak by takový politik po svém zvolení jako měl mluvit. Že řekla, no já nevím, ale tak jako všichni slušní lidi v mém okolí ve městě byli lidovci, tak jsem prostě vstoupila k lidovcům, že jo? Jako, co mi přijde úplně geniální. A druhá, druhé vyjádření bylo na adresu Jana Grolicha, k čemu se asi ještě dostaneme, kdy s úsměvem na rtech, naprosto chladnokrevně na otázku, co teda ten Grolich, tak řekla, v podstatě ho obvinila ze zbabilosti, že jo. Já jsem ten rozhovor viděl, nejdřív četl, pak, jsem si, pak jsem si řekl, že ho musím vidět. Bylo to na CNN Prima News, kteří mimochodem dělali to bylo nejlepší zpravodajství, který z tohohle, z sjezdu dělali, což teda jim všechna čest. No, ale takže v tomhletom rozhovoru ona naznačila taky, kromě, kromě tady tohodle, způsob uvažování, já bych řekl, většinového proudu v KDU ČSL třeba v koalici spolu. Ona říkala, že v KDU v koalici spolu je utlačovaná, že se tam nemůže projevit, že ať nepočítají při vytváření té budoucí kandidátky do poslanecké sněmovny, že by tam hráli nějakou jako marginální roli, čili jako silný, silný vystoupení. Potom řekla, co se týče, co se týče pana Jana Grolich, nebo Hejtmana Grolicha, že bylo morální povinností v době, kdy je na tom ta politická strana tak špatně jít k těm čerpadlům a pumpovat tu vodu a je na tím, že člověk, který ho podporovala, tedy Jana Grolicha, do toho prostě nešel a vsadil raději na, na porážku v příštích volbách. Takže a to mi ta, přijde jako na, docela ostrý, na nováčka ve vrcholné politice, mi to přijde velmi, velmi chladnokrevný, srozumitelný a jasně zapamatovatelný. Ona se tím prostě jako vymezila úplně jednoznačně v těch nejdůležitějších tématech, které jako čekají a, a, tím mě jako překvapila a myslím, že bude překvapovat další jako lidi a dalšíma vyjádření bude překvapovat spoustu dalších lidí, kteří se dneska smáli chachachá A já bych znovu připomněl, že, že my jsme tady kdysi pár politiků velmi podceňovaných takhle jako, jako pojmenovali a jejich kariéra potom byla velmi strmá. Jo. Takže Pojďme na toho Grolicha, to si myslím, že je důležité. Dobře, dobře jenom, jenom chci říct, že ona dostala. Uh z celého sjezdu největší procento hlasů získala na to, na to místo předsedu 85% hlasů, takže ona šla prostě napříč, získala i hlasy některých konzervativců, proto, protože ti měli dohromady asi 20%, takže šla úplně napříč, měla podporu všech jako proudů, křídel, Tady Karolíně, co, co to znamená, že Prajzačka, Prajská to je ta oblast na vod, dejme tomu, z Ostravy, za řekou od Ostravy po Opavu, která do roku 2018 patřila do Pruska, tedy Prajsk, Prajsko. A po roce 18 byla přidělena, přidána k České republice, nebo k Československu, pak byla zase součástí Třetí říše, pak znovu byla v Československu. A oni mají jako všechny vlastnosti Němců, ti prajzáci. A jsou na to strašně hrdí. A centrum Prajské je právě je vedle Hlučína, hlavně jsou kravaře, kde ona je starostkou takový poloněmci a jsou takový jako schánči, schánčliví, čistotní, spořádaní, všich každý druhý má německý pas doma, protože vlastně... Bohumil prostě ani moje úplně jednoznačné jako náznaky, že chci udělat ten střih jako nechápe. Už jsem ho dvakrát na to upozorňoval, jak, jak fyzicky, tak věto. Já myslím, že ten střih udělám chtěl... už před deseti minut. A bylo no, to, chtěl jsem říct, co... aby jsme, Pojďme na toho Grolicha střih a ty mi do toho pokud stoupíš na nějakou další něco Tak pojďme na toho Grolicha. Pojďme na toho takže, takže už víš, co je A že ty bys tady mluvil ještě o jako, Já jsem nadšený pro Prajsáky, zvlášť to, že máme vystupovat. Dneska mi do toho, když chci udělat střih. Tak, jdeme na Grolicha. Právě jste slyšeli první část podcastu, která je volně přístupná pro všechny. Pokud ale chcete slyšet i druhou polovinu, můžete nás podpořit na kici a Politika .cz nebo přímo na platformě forendors.cz.